utěšujícího pětí. On to asi nepotřebuje, to spíš potřebuješ ty. Ahoj, vítíte u další části mého let's play na hru Dismšiři. Psi a kočky. V minulé části jsme si pořídili tohoto pana ježuru, který teďka se na nás dívá a má vyklonná vočka. Učemu můžeme dát nějaký ten pamsek, ponuchňat se s ním a vy se na něj všichni díváte. Dobře. Doufám, že on nechcete... Aha, on tě kousl. Doufám, že z toho nic nebude. Protože my na lék nemáme peníze. Klidně si tady ještě hrajte. A se ti trochu zvyšuje zábava, pokud se ti může s tím zvýšit. Trošku. Tak se běží dívat i na film. A jo, ty ještě potřebuješ na záchod. Tak to ti hned řekneme. Aha, tak jo, dobrý. Já jsem si že už bude potřeba, aby jsme jí to řekli. Co se týče dovedností, tak máme veterináři na de, skoro na desítce a výcvik na trojce. Ty máš výcvik na trojce a ty výcvik na necelé dvojce. Já bych dneska přišla nebo naštívila kliniku, abychom té desáté úrovně dosáhli a můžeme to udělat klidně teď. Já bych mu tady zkusila ho pochválit. Ať dostane nějakou motivaci. Aha. Zaplatíme mu i krátké školení, a se nám zlepšuje. A požádáme, ať klidně nám tady vyrábí nějaké věci, protože on nám fakt užitku moc není, když vyšetřuje. Protože on fakt nic nedělá. A on měl aspoň pět hodin v kuse jednoho mazlíčka, takže já bych radši to nechala na ní. Klidně se tady přileč roby. A zpustíme vysávací program, protože už tady začínají dělat nepořádek. Tak pozdravíme pacienta. Moje kočka zoují se má dobře, ale už byl čas přijít na preventivní prohlídku. Tak jo, tak jdeme na to. On tady jme s tím teda vyrábí. Jen vyrábí. Teď pak na tebe ještě dohlídneme, takže změříme teplotu, vyšetříme oči a já bych ji trošičku ještě uklidnila, protože ona je nějaká vystresovaná chudák. A ještě zbývá poslední, což je super. Další trh, ten jsme měli nedávno v rodičství. Preventivní očkování. Tak, super, čupr. Uh, tobě dáme ještě, ať zase operační, požádat o výrobu gelu pro stimulaci bříška. Z Spustíme vysávací program a pozdravíme pacienta. ať nám to tady hezky ubíhá. Mohli bychom pak také naštívit uh, tady, teďka nevím, jak se jmenují, počkat, uh, Brenta protože on má u nás našeho píska. Toto je jejich chrouzí, ale našeho teďka nevím, Alexe, kterou jsem vytvářela. Jo, Alexe. Který nakonec se s ní vpářil, takže to mě celkem jako naštvalo. Budeme konejšit. Ale má dobrý šátek. A vyšetříme tlamu. Je, tady už je fakt bordel. Doufám, že se to rychle uklidí. Ale kde je ten vysavač? Ono tady jezdí a nějak se teleportuje divně. Doufám, že to bude teda... Protože tady fakt... No fuj. No, jako... bych to rychle... Rychle ještě do... Do, vyši, do vyšetříme. Jo, takže operační stůl. Jdeme na to. A možná bych už tady nepřijímala nové pacienty, protože už se nám to tady začíná nějak plnit. A nezvládáme to. Další mimo C. Mravenčení břichu. Dobře. Fin musí za chvílu do práce. Tady zatím musíme nějak uklidit. A já bych mu nějak stejně asi řekla, ať jde něco vyrábět, protože on je fakt strašně pomalej.

Už tříma oči. A dáme ji asi k operačnímu sulu, když tady jinší varianta není. V břichu, zase. <laughs> tak já bych to tady ještě vytřela. A my už máme tři hvězdičky, měli jsme tři a půl, ale dobrý, už se nám to zase zvýšilo. A já bych to tady možná, já bych ještě možná nějaké povolila. Já si myslím, že ještě by nějací mohli přijít. Já bych mu tady ještě něco naklikala. Ještě standardní školení. Zaplatíme. A necháme mu, ať radši je, neléčí pacienty, ať jenom uklízí. A požádáme ho o vyrobení panosky smradátor. Tak jdeme na to. Doufám, že to půjde teďka nějak hladce. Budeme konejšit. Vyšetříme tlamu. Změříme teplotu. Poslechneme srdíčko. A co, co, co se tady dělo? A poslechneme, prohlédneme srst. Někci, koncentrát blaženosti. Půjdeme na dalšího. Na nějaká no, Konec. Nějak naštíví tady letu A vysprchuje se. No, teď to asi budeme potřebovat jeho pomoc, takže začít pacienty. Tak jdeme ještě na posledního, nebo na předposledního. Vyšetříme. Mm, Míša. <laughs> Změříme teplotu. Vy, Vyskoušíme. uši. Nalademe do karty. Tak. Sušenka s medicínou X. Skvělé. No a já bych zavřela. Co je potřeba? Příru uh, z prostředí čekací doba a výborná hodnota služive, služeb. On se trochu zlepší. O Judy ze Starla. Mazíček Judy vyrostl ze do dospělého psa. Umí teď plavat, les do schodů, chodit na procházky a může se začít učit koustky. Také se může pářit s ostatními psy, pokud není vykastrovaná. Třikát hurá mazíčko i Judy. Lexi 2 ze Starla. Mazíček Lexi 2 vyrostl ze štěnětě. Hmm. Takže máme už... Těla teďka vůbec Tyjo, to jsou úplný kopie. Aha. Tak to jsem nečekala. Ale bylo by potřeba je zase trochu... Trochu vykoupat, protože jsou všichni špinaví a Jack už nám tady štěká. Ona stejně potřebuje jít spát, tak půjdem. Ona stejně nepovýšila, nebo aspoň dosáhla té desáté úrovni, ale ten kousínek jenom 6% a už by to měla. Na no s tím dělá teda úkol. Tohle mizerná. Tak to vymážeme ze světa. Aha, tak všechny mizerné kvality. Co? Počkat. A jo, jsem dala vykoupat. Ne vykoupat. Tak jdem na to. Tak pojď, Lexi dvě. Hmm, Gary. Já bych strašně chtěla ti pořídit nějakou kočičku, ale hmm, jak vidíš, tak jsem ti ještě žádnou nenašla. Uh, ty musíš být za hodinu v práci. Aha, uh, můžem tady ještě doplnit misku. Protože nám už tady dochází. Ne prázdná miska, ale doplnit. Klidně si tady ještě dejí třeba hrášek, ať se trochu e, najíš. E, vykoupeme ještě Jacka. O, co, co se děje? Ty jsou probudila. Nebo probudil. Oni oh, mm. nás musí fakt mít rádi. E, Amelie vyráží do práce, tak to jsem ráda. teďka vykoupeme, Lexi jsme vykoupali, Jika jsme vykoupali, takže teďka Judy. A pak ještě bude zbývat Lexi. My s tím Amelie šla do školy. A také jsme trochu se ponuchňali s Judy, ne s Lexi dvě, a také s, s Gerim, který teďka je zde, chudák. Já bych sem se fakt tady ještě, budem si klidně tady ještě užívat lásku. A jo, to tady ještě má. Je vy jste tady spolu to. Jo, on tady ještě dělá palačinky, pla ale doufám, že to dopadne dobře. Je obyčejná, tak aspoň něco. A klidně tady ještě naplň misku. Je, ono usnula chudák. A dorazila dnešní pošta. Takže máme zase složenky. Děkujeme. Moc děkujeme. Příště věříte, že ať nám nic nedávají, protože my jsme úplně na mizině. Ho to asi nezajímá, takže to bude muset asi zaplatit. Takže asi provedeme to, co jsem provádět moc nechtěla. Takže převedeme. Tak aspoň 1100. Ať nám aspoň něco ještě zbyde. A půjdeme to zaplatit. On potřebuje vyvenčit, tak to určitě napravíme. A půjdeme na... Jo. hlazením a budeme s ní mluvit. A vezmeme mu někam na procházku. Připnu na vodítko. Hoduk. <laughs> a jít na procházku na střední. Proč? Nejdem. Aha. Dobře. Ty se na něj díváš. Takže nemů nemůžeme vzít na procházku, když je hudák unavená. To máme splněné. A zkusíme teda více zaběhat běž na rychlovku. Ty se s námi už zbudila potřebuješ pekelně na záchod, takže půjdeš. Půjdeš si také osprchovat, dáš si lívance, které připravovala sám a budeš si dívat na televizi. Víte, my s ním běháte. <laughs> na dvojce má. Jsem ráda. Ty jsi pořád smutná. A proč jsi nahá? Jo, už nejsiš. Dobrý. A co to bylo? Má hlad. Uh, jo, uh, rychleji to tady doplníme. Doplnit. A zavláme. Uh, ne, já chci. Judy. Judy, tak. Jen pojď. Pořádně se napapej. Už nás zavláme i další. Děka? Vy tady všichni jste u něho? <laughs> jo, dobře, on se tam mezi tím něco... <laughs> Dáme pamlsek. Budem si i hrát. A budem si hrát i... s Gerim. No, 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 Lexi. Nevrč na ňu. Nebo na pana Ježury? A rychle tady dej, ať jde na záchod, protože to asi není ještě naučená. No, jasně, když tady sedneš, tak jí to tak řekneš. Běž k ní. Běž k ní? Dělej. Finn stejně teďka vyrazí, vyráží do, do práce. a já bych možná asi vyrazila na nějakou náštěvu. Tak půjdeme na návštěvu ke kočičí mámě, protože jich má strašně moc. A já si myslím, že to bude dobrý, když se tady krásně s nějakou zpřátelíme, protože má... Jasně, to je dobré jméno. <laughs> kam, kam jdeš, Gary? Gary, vrať se, máš tady nápadnice. Jo, dobře, takže ty jdeš do keře místo to, aby se tady pářil s nějakýma kočkama. Tak, poznáme se, nabídneme přátelství. přátelská. tak to jsem ráda. Já ještě přivlám toho Garyho a já bych asi možná i Lexi vzala domů, protože nám asi k ničemu tady nebude. My potřebujeme hlavně Garyho, takže pošlem domů. Počkat, je koťátko. A jo, ty je milé. E, tak si pochválíme. Dáme pan Nemůže obsahovat více. A jo, my už máme přes limit. A jo, tak to mě celka mrzí. Já bych to chtěla ještě zkusit právě. Tak já bych možná odstěhovala naše nová štěňátka. Jenom na chvílu. Takže to asi provedu, abychom mohli mít i koťátka. Prozatím jsem naše už dospělá štěňátka přestěhovala k další rodině. Určitě pak je zase naš, nastěhujeme zpátky. Nabídnou přátelství. Já bych možná asi teda zkusila. Já nevím, já bych to možná udělala nějak vychytrale. Jelikož mám tu šantu kočičí, já vím, že to není zrovna úplně nejlepší, ale, ale dala bych to obou kočkám a myslím si, že by to zabralo. Takže dáme šantu kočičí obou kočkám. Mm, tulící, tulící. A uděláme to stra strategicky. A teďka ještě probudíme Garyho. A budeme provádět naše pikle. No, Gerry. Tak, jdeme na to. Běž za kočičkou, běž. Teď budete se tu lid, Raz, dva. Utěšujícího obětí. On to asi nepotřebuje, to spíš potřebuješ ty. No jo, no, tak on nám tady všechno kazí. Hm, tak za zaklepáme na dveře a necháme ho si být. Vypadá to, že doma nikdo není. Jako fakt? Když jsme přišli na náštěvu a ona fakt jako není. Ale je to strašně pěkný domeček co tady, Gary, provádíš? Dobře. Ty tady skáčeš. No tak pokud ti to baví, tak musíš se klidně skákat. Ale fakt mě to hodně mrzí, jo. Já zkusím mu asi sestěhovat a zkusíme to, jak to bylo s Jackem. Ještě jeden pokus. Konečně? No uvidíme, třeba se to ukáže, ale nejsem si jistá. Čeká koťátka. Gratulujeme, mazlíček Josy čeká mladé. Domácnost už bude brzy plná malých tlapiček. Ah, díky bohu. Tak to jsem ráda. Tak to jsem fakt ráda. Je, co teď dělá Alex? Alexi? Je, to je Tak konečně. Její možná i vylepším ten obleček, protože se mi moc nelíbí. A trochu necháme, ať je taková ženská. Tak jo, tak Alex nás teda ignoruje. Tak jsme doma. My s tím ona tady bude dělat úkoly. A pak bych ho nechala asi, ať jde vysprchovat se. se. Odhalen jaderný zážeh v obilí mazlíčka pan Ježura. Byly naměřeny zbytkové stupě radiace. Naštěstí je jí opravdu málo, takže si mýku nebezpečí nehrozí. Ale o co se to ten hlodavec snaží? Pane žuro, pa, pa pane Jžuro, Co tam jako provádíte? Jako doufám, že to nebude horší, jak Černobyl nebo Nagasaki a Hiroshima, tyjo. Ještě tady... Nebudem tady domýšlet nějaké teorie. Ale myslím si, že by to i stačilo. Co se stalo tam? Tak obejmout hrát Hladit. A my ještě potřebujeme odnaučit několik zlozvyků. Tak, přiločíme nějak Josie. Já bych jí dal něco elegantního, třeba tady tyhle šatičky. Růžové. Nebo bílé, ty jsou takové neutrální. A abych bych jí to šišku možná i rozevřela v oči, protože ona má takové přísné. No, teďka vypadá rostomile. Tady je takové zajímavé. Tak třeba zelené očka, vzor, srsti. Asi tak. To bych možná zesvětlila. Jo. A možná režim malby, zkusila bych teda. Si zkusím s ní nějak vyhrát. Tak už jsem zpět, tak trošičku jsem z ní udělala takovou ombre kočku. Když jsem tady po stranách to tak stmavila, uprostřed nechala takové světlejší, si myslím, že asi víc upravovat nebudu. Mně se tak líbí. Vypadá už hezčí. Možná bych jí ještě dala nový obleček, ještě jeden. A zkusila bych jí dát nějaký svetřík. Jo, to vypadá jako učitelka. Třeba tento. A obojek asi sundáme. Mně se obojek nelíbí. A zorná tento. Myslím si, že vypadá teď suprově. Tu máme v plné parádě už hotovou. Mně se strašně moc líbí. A já bych si ho možná i nechala, protože se mi strašně uh, oproti té předchozí vizáži, jak vypadala předtím. Tak teďka vypadá fakt jako suprově, jako víc i roztomilej. Já bych to možná ukončila. Určitě v příští části možná už budou koťátka. Já doufám, že budu vypadat tak, jak teďka vypadá, protože bych byla celkem nerada, kdyby vypadaly jak předchozí kočka. A doufám, že se vám tohle část líbila. Budu ráda, když dáte like a odběre. A se ahoj!